Naším dnešním hostem je Míša Šimková, lékařka, která se dlouhodobě věnuje celostní medicíně, bylinkám, akupunktuře a přednáškám. Ahoj Míša. Ahoj. A nebudeme se bavit jako s lékařkou o covidu a rouškách a očkování, to je téma, který nás úplně nezajímá, ale budeme se bavit o tom, že spousta lidí chce být zdravými, šťastnými, spokojenými a z pohledu celostní medicíny, jak k tomu přistoupit, co pro to udělat trošku obecněji? No tak to je hodně široká otázka, kterou si začal. Z hlediska celostní medicíny je to o rovnováze. Ta celostní medicína vlastně má snahu vidět toho člověka jako celek, to znamená vidí jeho část vlastně tělesnou, jako nějakou jako biologickou část, pak samozřejmě psychiku, která je toho nedílnou součástí. Pak už tam vlastně zasahují i sociální vazby, protože to je vlastně něco, na čem v podstatě to zdraví i to, i to fungování naše stojí. No a potom záleží, kam se ještě chceš dostat dál. Já třeba tím, že mám tak nějak pod kůží čínskou medicínu, tak tam vidím i tu část vlastně energetického systému toho těla a nějakou spiritualitu, což nepovažuji za nějakou, nějaký ezoterní blábol, ale spíš vlastně něco jako. Uh, systém víry, to, čemu vlastně věřím, nějaký můj hodnotový žebříček a tak. A když člověk chce nějak fungovat a žít v nějakém souladu a být šťastný, jak si teda při, předeslal, tak musí mít všechny tyhle ty složky vlastně v rovnováze. A všechny mají stejnou váhu. To je právě ta sranda, že jakoby lidi upřednostňují to, že se teda starají o to tělo. A to ostatní je tak nějak jakoby někde na pozadí. A ono, ono to tak není. Když pak třeba chodí lidi, kteří jsou opravdu vážně nemocní, tak tam opravdu musíš už hrábnout i do té spirituality, do toho vlastně jeho jich systému víry, do těch hodnotových žebříčků a tak. A jedině tak se to dá nějakým způsobem vlastně posunout zpátky. No. Takže to je, to, tahle ta otázka je, je to o rovnováze všech těch složek spolu a o tom vlastně, jak ji udržet. Hm. My vysíláme ze skladu, vysíláme především neúplně e, cíleně pro podnikatele, střední třídu, manažery, kteří většinou jsou pracovně hodně vytížený, takže znám to i ze své zkušenosti. Většinou tam je špatné stravování a málo pohybu a, a podobné věci. Jak z toho kruhu začarovaného ven, když někdo se chce o sebe starat a čím by měl začít a na co si dát pozor? Mm -hmm. Já to vezmu trošku po pořadě, jak jsi to jmenoval, co se třeba týče toho stresu. Jo? Tam, tam vlastně to, že ten stres na tebe znížku dopadá, nebo že v současné době ta, ta společnost je takhle nastavená, tomu se nevyhneš. Ale jde o to, jak ho zpracováváš. A to je strašně důležitý důležité místo tohleto. Jo? Takže celý je to jídlo, je vlastně o psychologii jídla. V rámci toho, když je někdo manažer, podnikatel, nestíhá, jede prostě furt v tom, v tom nastavení, v jakým je, takový to kředčí kolečko, tak většinou velmi dobře ví, co má jíst. A ty informace jsou všude dostupné. Hmm. Ale jak to nastavit, jak to vlastně udělat prakticky, to je prostě jako nepřekonatelný problém. Takže když bych se vrátila, k té otázce, tak ten stres, my, my jako lidi jsme nastavení tak, že stres je pro nás vlastně něco, co nás činí vodolnýma. On je vlastně v tom životě důležitý, ale ten krátkodobý stres, to znamená krátkodobý stres, pak někde relaxuju, nebo nebo krátkodobý stres, někam utíkám, vytřískám vlastně ty katecholamíny, který mám v krvi a vlastně pak, pak odpočívám a pak zase přijde stres. Jenže ten, co vlastně, pod kterým jsou ty podnikatele a ty, tyhle ty vlastně lidi, to je stres, který je takový ten nenápadný, všudy přítomný, dlouhodobý hmm. a který, kdybych to vzala z toho odborného hlediska, de facto atakuje na ledviny a ty pořád vlastně chrlí kortizol a jednoho krásného dne se to vyčerpá. Jo, a tenhle ten typ stresu je něco, co právě vede k tomu, že přibývá tuku na břiše, že se mění metabolismus, že ty lidi většinou trpí metabolickým syndromem, začíná to zvýšeným cukrem, pak, pak najednou zjistí, že tloustnou a ani skoro nic nejedí, nebo, nebo jedí, ale, ale vlastně snaží se a stejně to nejde. Takže, takže ten, ten je tenhle ten. A jak jsem řekla na začátku, tak první je opravdu si říct, co, co vlastně chci a uvědomit si po, pod, pod jakým velením nebo vlastně velením čeho jedu, jo? jak žiju. Protože tam je strašně důležitá jedna věc, a to je to, že žijeme pořád v režimu přežití, když si vlastně furt v tom stresu pod tím jakoby dlouhodobým, tak to tělo to čte, že je pořád v režimu přežití. A vlastně e, zapojuje plazí mozek, zapojuje staré struktury, jde mu o přežití a vlastně nějaká tvoje vůle se do toho vklíňuje hrozně těžko. Jo. Tam třeba teďka narážím na to, jak jsem se zmínila o té stravě, tak mm, tam je zajímavé to, že hodně těch podnikatelů nebo těch lidí, nebo i lékařů, co ke mně chodí a mají třeba svoji praxi, tak vlastně říkají, no já jako přesně vím, co bych měl dělat, jo? ale teďka já jedu z té Prahy a teďka vlastně, teď to v té Praze bylo náročný, teď je večer a teď já vím, že tam je McDonald a teď já zajedu do té drive arény, teď si prostě koupím toho velkého burgera a kolu a na střeše toho auta, že to teda tak řeknu, to jsou jejich slova, to je jako sežeru. Jo? A, a vlastně nevím vůbec, proč jsem to udělal. Jo? A to je přesně ono, jo? to je tam naskočí plazí mozek, tam naskočí vlastně to, že v tu chvíli je to z hlediska duše vlastně řešení. Jo, proto tělo to samozřejmě nezdraví, ale je to, není možný to úplně nějakým způsobem překonat vůlí. Teď jsem se trošku bál, že mluvíš jako o mně, jo, protože vím, že člověk si takhle jako občas zhřeší a je to takový jako, že to z něj spadne a, a zajede si fakt k tomu okýnku a, a, a dá si toho burgera. A, ale zase asi občas, občas to nevadí. No to každopádně to je ono, to je to, co jsem říkala, ta, to, jakoby ta vědomost být u toho vědomě, říct si, dobrý, tak já dneska si to fakt jako dám. A ne, aby to nebylo v tom režimu autopilota. Jo? Jedu prostě něco do sebe natřískám, vlastně najím se, něčím prostě jenom se zacpů a jedu dál. Jo? Vlastně jo, tak ty jsi, tam... to, ty jsi to řekla, že vlastně dneska je doba, kdy ty manažeři, lidi, kteří mají zájem se o sebe nějak starat a, a trošku tomu věnovat, tak ty informace mají, můžou si je dohledat, to asi dneska není problém. Ale je to spíš o tak, takový změně celkový toho životního stylu opravdu jako nevydržet den, dva, týden, ale nastavit si, přehodit si vlastně jako by tu no. vyhýbku, že to takhle opravdu myslím vážně a chci to takhle vlastně praktikovat asi trvale, že jo? To je asi no, jako ten problém. Tak, no, přesně tak, jako by vědět, co chci. No. Hmm. Číňani, Číňani říkají, že v tom životě je hrozně důležitý střídat, nebo třeba jdeme tomu v rámci dne, střídat fázi B a fázi dů, jo? což znamená vlastně fázi bytí a dělání. Chvíli, mm -hmm. kdy jsem v tom procesu, kdy vlastně jsem myšlenka má někde vně sebe, řeším nějaký problémy, řeším nějaké věci, jakoby v tom vnějším světě. A v té fáze B nemusím zrovna sedět v lotosovém sedu a, a být v mm -hmm. meditaci, ale čtu si něco, co mám ráda. Jdu do lesa, jdu někam. A vlastně dělám věci, kdy sama sebe cítím, kdy vím, jestli se to tělo cítí dobře nebo špatně, jestli moje emoce jsou vlastně jako, že jsem v pohodě anebo nejsem v pohodě. Protože většina lidí jede tak, že to jede dů, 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 dů a pak v podstatě upadnou do nějakého bezvědomý hmm. bezvědomí večer, ani se tomu neříká, nedá říct usnutí, ale spíš tak jako bezvědomí. A bez toho, bez toho aby, to vlastně, aby tam byly tyhle ty fáze. A oni On, ono to vypadá jako, tak jako, že no, tak to jsou takové teorie, taková blbost, hmm. ale vlastně ta regenerace toho těla probíhá jenom v tom bí, jenom v tom vlastně bytí, kdy ty dokážeš cítit sám sebe, kdy vlastně si uvědomuješ nějakým způsobem, že, že je ti hezky a tam to probíhá, když seš, když seš vlastně jako by oni tomu říkají duchem mimo, to znamená šén, tvůj šén je někde, prostě lítá jinde, tak, tak ty regenerace prostě neproběhnou. No. A to je vlastně taky, myslím si, že Mm, že, uh, že fakt tyhle chvíle jsou důležitý a nemusí být dlouhý. Jo. Já jsem léta hledala způsob, já jsem do toho spadla taky, že jo, vlastně, a léta jsem hledala způsob, jak se z tohohle vyhrabat a jak prostě ne, nebejt pořád v ordinaci a pořád jakoby být napojená na to, co potřebují moji pacienti a co přednášky a to. A zjistila jsem, a i setkáním s mnoha zajímavými lidmi, že to umí, kde kdo, jako je do ašrámu, tam sedět prostě v tom meditačním, kde vlastně nejsou žádný rušivý elementy hmm. a do té meditace se dostávat. Ale být v tomhle světě, jako v tomhle tom prostě regéčku, který tady. Umět tak vypnout, jako, a umět vypnout, A umět vypnout, umět vlastně být v tu chvíli u sebe hmm. a vlastně uvědomovat si třeba ve chvíli, kdy s někým seš na nějaký schůzce, jak se zrovna teď cítíš a, a co ti ten člověk vyvolává a vlastně jak, jak to máš, tak to je by podle mě nejvyšší meta, jo? že uh, vlastně to nejdůležitější, co je, je sebepoznání, kdo já jsem a vlastně jak, jak se sebou zacházet. A to je ten klíč, si myslím, no. když se bavíme o stresu a o psychice. No. Tak pojďme od té teorie trošku k něčemu praktickému. Ještě, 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 ještě. A to je uh, káva, o který jsme už kdysi spolu debatovali. Můj oblíbený nápoj. Vím, že ty na něm máš specifický názor, spíš na, na to, jak vyčerpává zásoby, jak ty zásoby dobíjet. Tak by mě zajímalo, a možná i naše diváky a posluchače, uh, co je vlastně káva, tedy za nápoj. Protože. Uh, Tady jsem si přečetl, že studie potvrzují, že pití kávy má u zdravého člověka spíše pozitivní účinky a může chránit před rozvojem řady onemocnění. Potvrdíš tuhle tezi, anebo na to máš jiný pohled? Ale uh, vždycky záleží, o kom mluvíme a o jakém množství té kávy. Jo? Protože dávka dělá jet, a to jak u jídla, tak u bylin, hmm. tak u kávy. Hmm. Nebo u alkoholu. Že jo? Ale uh, ono je to totiž tak, že. Ona je to rituální nápoj a v podstatě, když jsi zdravý, opravdu, když tu kávu piješ v takovém tom úplně jako krásném klidu, s někým, koho máš rád, nebo s někým zajímavým povídáš u toho a teď nasáváš tu vůni a užíváš si to, mm -hmm. tak to má na to tělo úplně jiný vliv, než když vlastně tak jako někde utíkáš, koupíš to v kejimku, a to jako lupneš a k tomu stresu, který máš, si přidáš ještě tu kávu, která ti ten kortizol ještě zvýší taky. Jo. Takže to, to je jako by třeba jedno hledisko. A když mm -hmm. si tady teda my se, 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 na mě vytasil se studií, tak záleží, kdo tu studiu jako, sponzoruje a Ona samozřejmě, takává, když se to udělá do, když se to dá do nějakých rozborů chemických, tak ona samozřejmě vykazuje, že má antioxidanty a má spoustu jako důležitých látek. To každopádně, ale ve chvíli, kdy se upraží, kdy se ta káva upraží, mm -hmm. tak se ten efekt, nebo vlastně ten, ten to, to působení té kávy na ten organismus mění. Jo. Takže ten první moment je moment upražení a druhá, druhý hledisko je, jako za jakých teplot se to praží. Jo. Protože zelená káva má přesně tyhle benefity. Mm -hmm. jo. Ale když to potom upražíš e, do nějakých 40 stupňů nebo nějak prostě tak jako snesitelně, tak to ještě jde. Ale většina káv, bohužel, kterou, která jsou v nabídce, jsou přepražené. To má opravdu, kdybychom tady mluvili teda o moderní medicíně, karcinogenní efekt. Jo. A když se ptáš na můj názor, tak já vlastně ve své ordinaci to vidím, denodenně to vidím a proto ten názor mám že uh, to kafe prostě není úplně pro to tělo sranda. Jo. Když říkám, když jsi zdravý a jsi v pohodě, tak bych to doporučila. Jo, dejte si prostě jedno, dvě kafe denně, dejte si je v klidu jedno, a vlastně užijte no, no? si to. Mm, mm. <laughs> Protože on ti udělá s nadledvinem a to, máme tady dvě jakoby váhy, jedna je západní medicína, jedna východní, uh, že ti stimuluje ledviny a nastimuluje ti kortizol, který vlastně v tu chvíli ti udělá to, že máš pocit toho osvěžení. Mm. A východní medicína to vidí tak, že ti vlastně vytáhne tu tvoji energii z rezerv a pučí k použití. Ona ti vlastně vytáhne do oblasti srdce a teď ty tak jako najednou zatřepeš těma křídlama a můžeš jako fungovat, ale vlastně spoluješ si zejtřejší dříví. Jo. A to opravdu odpovídá i v té jakoby vědecké hmm. medicíně. A když jsem zdravá, tak je to v pohodě, protože tu energii mám a vyspím se a načerpám ji a je to, je to jakoby v pořádku. Ale když je člověk trošku nemocný a, a, nebo, je vyčerpaný manažer, nebo je, je, teda vlastně podnikatel, který těch káv si dává 7-8 jede vlastně fakt ve stresovém režimu, tak, tak, to je pekelná zátěž na játra, celá opravdu velká zátěž na játra a na slinivku a na ty nadledviny, jo, který vlastně to ždíme. Jo. takže v tu chvíli já, je obrovský rozdíl, když třeba sahám na puls, nebo i když mám nějaké výsledky vyšetření, a domluvíme se, že on to kafe pít nebude a přijde za měsíc, tak to tělo je úplně jiné. Jako funguje hmm. to fakt jinak. Jo? Takže to ta tak je jako moje odpověď. Tak já si z toho teda vezmu, že kávu můžu a že si z ní udělám rituál, aby, aby mě tak, to naopak, naopak posílilo. Teď jsme v letních měsících a zase jedna z konkrétních věcí jsou různé názory na to, kolik vypít tekutin a že dospělý člověk by měl vypít, já nevím, tři litry vody a podobně. Celostní medicína zase se na to dívá určitě z pohledu toho celkového i zátěže ledvy na vůbec jakoby té potřeby. Je nějaké pravidlo, které by prostě se mělo dodržovat, anebo je to hodně individuální a, hmm. a jak se na tohle díváš ty? No, je to individuální dost a je to o tom, co jíš, to je zajímavý. Jo? Vlastně, samozřejmě o tom, jestli je horko nebo zimám, mluvíš teda o tom, že je léto, o tom, jakou máme fyzickou námahu, ale tak to, to je něco, co předpokládám, že ví každý. ale je velmi důležitý, kolik jíš bílkovin, protože když jíš dost bílkovin nebo hodně, tak je potřeba opravdu pít dost, pít víc, protože to zpracování je pro to tělo náročné a vlastně jako ta voda je tam potřeba. A pak samozřejmě, pokud jsme se tady nahodili nějaký stres, tak pak je jakoby zajímavý nebo důležitý vědět, že v tom stresu je potřeba taky pít víc, protože ten, ten systém je vlastně jeden na takový maximum a, a, je potřeba vlastně nějakým způsobem tomu tělu pomoct. Jo. Takže Pohybuje se to samozřejmě podle váhy. Pohybuje se to kolem nějakých třeba, dejme tomu, dvou litrů. Já pak mívám v ordinaci lidi, kteří pijou pět litrů za den, protože jim to nějaký výživový poradce řek. A oni teda první týden jsou strašně spokojený, že jak se prolejvají, tak opravdu je to lepší. Ale pak začínají mít potíže s ledvinama jako postupně. No. Takže to je opravdu velikánská zátěž. Takže já si myslím, že fakt jako posoudit to individuálně a hlavně si právě říct, kolik je vlastně jim hodně masa, třeba hodně živočišných bílkovin hmm. na tom Mají vliv, tak tam je potřeba fakt jako pít víc. Jsme schopni na závěr dát nějakou jednoduchou radu lidem, kteří o sebe chtějí pečovat, chtějí myslet na zdravu, zdravý životní styl, na, na pohyb a na ty všechny věci, o kterých jsme mluvili: eliminace stresu, jak začít, jak prostě nastartovat. Uh, ten svůj nějaký posun tady k těm věcem, jak jednoduše. Protože já vím, že když se to přepálí na začátku, tak člověk to vydrží týden, 14 dní a vrátí se zpátky zase do toho stereotypu. Jak začít pozvolná, tak aby to mělo dlouhodobý efekt, člověka to bavilo a vlastně měl ty výsledky. Hmm, to je ale jako na, na závěr, na jednu větu hrozně těžká otázka. Jo? Tam je. Jednak je hodně důležitý spát. Začít prostě tím, že fakt dost spím, mm. protože tím si nastavuješ dobře hormony a vlastně ten systém. Takže začít, to je takový nenásilný fakt, jakoby spánek před půlnocí je hodně důležitý, takže vypínat ty, ty mobily, počítače mm. prostě brzy a jít spát třeba, nevím, 10, 11, fakt jakoby zalézt do postele a mít dostatek spánku. Druhá věc je pohyb. Tam ještě než začne měnit nějaký jídlo, tak je fakt důležitý se hejbat. Každý den není nutný nějaký spinningy nebo nějaký Vyčerpávající věci, ale vlastně dát tomu trošku tomu tělu tu dynamiku a, a rozejbávat ho, protože pak funguje úplně jinak. A a vlastně podívat se na to, kde jsou moje zdroje. Jo? Ono je to takový, nechci, nechci, být obecná, ale hlavně dám příklad, protože když ty zdroje jakoby v uvozovkách radosti v tom životě nemáme, tak, tak šaháme právě po tom jídle, šaháme po tom, vlastně, co nám to zaplácne. Mm. Takže se podívat mm. prostě a zmapovat si tak, jo, tak co já teď budu dělat proto, aby, aby, aby vlastně, abych, měl ten den lepší, jakoby, jo. Mm. mimo tu práci samozřejmě. Jo, a tohle tam vsunovat. A ono už tyhle ty drobné změny, už udělají nějaký podhoubí, kdy potom se může postupně měnit strava. Já na, u té stravy doporučuji nejdřív jenom udělat to, že vyhážu všechny průmyslově zpracované jídla. Hmm. Začnu jíst prostě z, z normálních potravin. Dá se to už v současné době sehnat. Kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá důvody. Myslím. že jo, no. Ale tak vyházet prostě průmyslově zpracovanou stravu. No a když bych teda řekla tyhle ty věci, co jsem řekla, tak si myslím, že to úplně na ten začátek stačí. No. Pak si fakt říct, co chci. No. Tak jo. Takže to byla Míša Šimková, dnešním naším hostem. Lékařka, která se věnuje celostní medicíně, přednáší, věnuje se bylinkám a akupunktuře. Míšo, děkuji za návštěvu. Já také děkuji za pozvání.